Hezké dobré ráno, vítám vás u dnešní Valašské bohoslužby. Jsem rád, že nás i dnes sledujete, protože dnešní bohoslužba bude v mnoha ohledech výjimečná. Výjimečná je například i proto, že dnešní bohoslužba má jubilejní pořadové číslo 30. A protože v uvozovkách slavíme tyto kulatiny, dovolte mi pár statistik. Aktuálně na našem YouTube kanále najdete 111 videí. K dnešnímu dni máme 322 odběratelů. Společně jsme strávili 7,5 tisíce hodin sledováním videí na našem YouTube kanále. A taky evidujeme 67 tisíc zhlédnutí. Při natáčení valašských bohoslužeb snědl štáb přibližně 25 pic, 15 kebabů, 10 baget, 6 burgerů a 1 těstovinový salát. Dole v chatu si můžete tipnout, kdo snědl ten těstovinový salát. Jsme moc rádi, že víme, že za těmato statistikama jste vy, reální lidé. Někteří z vás jste nás všelijak pozbuzovali, poskytovali nám zpětnou vazbu, někteří pravidelně sdílíte valašské bohoslužby se svými přáteli, posíláte nám různá svědectví. Ze všech těchto reakcí máme velkou radost. Je před námi odpočet, pokud chcete, můžete dát like už teďka, je možné, že YouTube potom tuto premiéru doporučí a zobrazí více lidem a po odpočtu vám řeknu další důvody, proč je dnešní valašská bohoslužba výjimečná. Ještě jednou vám přeji hezké nedělní dopoledne. Před odpočtem se vám slíbil, že vám prozradím další důvody, proč je tato bohoslužba výjimečná. Výjimečná je tím, že, jak už jsme slyšeli před týdnem, dnešní bohoslužba je poslední.
alespoň na nějakou dobu a v této online podobě. Jsme vděční za to, že se covidová situace zlepšila natolik, že se můžeme opět scházet a rádi se s vámi potkáme v našich sborech i fyzicky. V závěru bohoslužby pro vás máme pár speciálních výjimečných pozvání. Jak vidíte, dnešní bohoslužba je také výjimečná tím, že mám v ruce hůl. Je to proto, že dnes uzavíráme sérii Hrdinové víry a konkrétně bude řeč o Mojžíšovi. Mojžíš měl svoji obyčejnou hůl, kterou Bůh ovšem využil, aby pomocí podobné hole, jako držím já, mohl Mojžíš zažívat výjimečné věci. Například v Bibli čteme, že se hůl proměnila v hada. Pomocí hole Mojžíš rozdělil moře. Ze skály v blízkosti hole vytryskla voda, když měli žízeň. A těch zázraků je v Bibli popsaných více. Minulý týden Jeňa mluvil o tom, že si Bůh používá i obyčejné osly. A Bůh si i v dnešní době používá nejen obyčejné osly, ale taky obyčejné věci a obyčejné lidi. A když se mu dáme k dispozici, může si použít k velkým výjimečným věcem nás i tebe. Nabízí život nám, Ježíši, já k tobě volám. Ve všech mých nesnázích ztratit mě nenecháš, Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce své, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat. Oh. Lásku tak úžasnou, každý den dáváš nám, Ježíš. Kdyby mě vzal si sám, před tebou smím teď stát, Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce své, svůj chci ti dát na věky.
co úkoly? Máš hotové? Já si udělám potom. Aha. A jak dlouho ještě? Chvíli. A co ty věci, co jsi měl uklízet, jak ti mamka říkala? Hej. Já si to uklidím. Teď no a kdy? Prosím, chvíli nech. Ještě se podívám, jestli nemá jakady to nový video. Na to kouknu. Ondřeji, už je čas jít spát. Ale já nemám hotové úkoly. No to je tvůj problém. Uklizeno. Tak si natáhni budík a uděláš si to ráno. Budeš stávat dřív, jasné? Čau, děcka. Stalo se vám někdy, že jste řekl, že něco uděláte a nakonec se vám to nepovedlo? Když sedím u kompu nebo koukám do mobilu, čas většinou utíká mnohem rychleji. A někdy si říkám, že povinnosti a úkoly přece počkají, ne? Představ si, že Ježíš vyprávěl o dvou bratrech, kteří to taky řešili. Oni neměli počítače ani mobily, ale nechtělo se jim pracovat, když je o to otec žádal. Přečtu vám, jak to tehdy bylo. Jeden člověk měl dva syny, šel za prvním a řekl: synu, jdi dnes pracovat na vinici. Odpověděl: nechce se mi, ale pak si to rozmyslel a šel. Potom šel za druhým a řekl mu totéž. Ten odpověděl: ano, pane, půjdu, ale nešel. Který z těch dvou to udělal podle vás správně? Já myslím, že ten druhý, že jo? Jako asi se jim nechtělo makat oběma, komu by se chtělo pracovat na vinici. Ten první to dokonce i přiznal, že nechce, ale nakonec šel. Ale ten druhý řekl, že půjde asi jen proto, aby se táto vylíbil. Tak já vám přeju, abyste byli jako ten první. Ahoj. Tati, pomůžeš mi s tím úkolem? Cože? Co? Pomůžeš mi s tím úkolem? Jo, počkej chvilku, to skončí za chvilku, jo? Já přijdu. Jen pro tebe žít s každým nádechem.
Vážení diváci, vážení posluchači, přátelé, bratři a sestry. Dnes přišel na řadu Mojžíš jako jeden z hrdinů víry. Mojžíš mě velice blízký a když mě volal bratr Petr Hůšť, jestli budu mít ještě slovo, jestli jsem ochotný, říkám ano, a co bych si měl připravit. No, z listu Židům, z těch hrdinů víry si někoho vybral a zavolil mě tak do 3 dnů, koho jsi vybral. Já říkám, Peťo, nemusíme čekat, já to vím teď hned, je to Mojžíš. Já Mojžíše obdivuju, mám ho rád, často se k němu vracím, protože Mojžíš je, nebo spíš já jsem hodně podobný Mojžíšovi, ale spíš v těch negativních vlastnostech. Byl to rebel, neposlouchal, ale nakonec udělal, probíjel se životem, odmlouval a byl to taky introvert, utíkal a, jak říkám, hodně se v něm vidím. Když jsem si to všechno připravoval, tak mně přišel na um jeden verš, který právě je od Boha k Mojžíšovi. On říká, nyní jdi, já sám budu s tvými ústy a budu tě učit, co máš mluvit. Myslím, že většina kazatelů, těch, kteří předstupují před diváky, před posluchače, před církev, tak mají určité obavy a já je mám taky. A vzpomněl jsem si na tenhle verš, abych řekl dobře to, co vám říct chci, a vy, abyste to dobře pochopili. A tak si člověk potom uvědomuje, že vlastně je to Bůh, který dává ta slova člověkovi, a tak si i přeji, abych oslovil vás. A nejenom vás, kteří jste v církvi, kteří jste aktivní, kteří se zúčastňujete bohoslužeb, ale především bych chtěl oslovit vás, kteří váháte a kteří jste nějakým způsobem s Bohem nebo s církví zklamáni, abychom právě na té postavě toho Mojžíše viděli, že to nejste třeba jenom vy, ale že to je dokonce člověk, který je označen jako hrdina víry. Ta osnova, kterou jsem si připravil, má tyto 3 části. Je to realita života Mojžíše s odkazem na nás, co nám to může říct. Pak je to realita víry Mojžíše, to je zase povzbuzení pro nás. A nakonec je to vykroč a udělej a je to výzva pro nás. Jaká je ta realita života? Když vzpomeneme, jak se Mojžíš narodil, tak víme, že si levíka se vzali a narodil se jim Mojžíš.
Mojžíš má úžasné předpoklady pro to, co Bůh po něm chtěl. Vyvést tolik set tisíc, možná i nějaký milion lidí z egyptského otroctví. A určitě i Bůh přemýšlel, koho si k tomu povolá. A tak jsem se zamyslel, kdo Mojžíš byl. Mojžíš byl čistý Hebrejec. Mojžíš měl vzdělání u faraona, jako faraonský princ. Mojžíš mluvil plně egyptsky, bez akcentu, protože už jako maličký byl dán do toho prostředí. Mojžíš byl fyzicky nadaný, měl sílu. Představte si, že zabil chlapa a zahrabal ho do písku. No, to nevím, jak bych dokázal já, teda pardon, zabít bych nikoho nechtěl. Ale musel mít sílu. Potom měl praktické znalosti z pastvin, z přírody, z počasí, z dobytka, z užitku z dobytka a tak dále. A potom, vemte si, že on tou pouští šel mezi 80. a 120. rokem svého života. Čili on musel být fyzicky schopný a tyto předpoklady on má. A teď mu Bůh říká, půjdeš a vyvedeš. A on říká, ne, já nejsem výřečný. Dovedete si představit, mít takového člověka, pán Bůh si ho vybral a on kvůli výřečnosti řekne, ne, já nepůjdu. Jaký je to odkaz pro nás? Kolik my máme schopnosti, možnosti, předpokladu něco udělat a potom kvůli nějaké blbosti, že já nejsem výřečný, já nepůjdu. Takže vymlouváš se na svoje nedostatky nebo na nějaký nedostatek, zapomeň na něj. Hlavně je potřeba vyjít, poslechnout a pán Bůh věci dokoná. Pán Bůh to taky neměl lehké. Představte si, že musel nejdřív přesvědčit Mojžíše, potom faraona a nakonec 1,5 milionu nebo 2 miliony lidí, aby vůbec šli a potom ta práce s nimi na poušti. To už ti Hebrejci zapomněli, že farao tam topil ty chlapce, že i Mojžíš měl být utopený, zapomněli na dráby, zapomněli na tu celou minulost a jak dokáže ta poroba, to vězení, jak dokáže změnit mysl těch lidí. A tak to vidím i kolikrát u svých vrstevníků nebo u lidí kolem mě, že jsou v nějakém vězení, v něčem, z čeho jako by se nemohli dostat ven, co zatemní jejich mysl, pořád jako opakují to samé a neumí udělat ten krok dopředu. Takže žiješ pod nějakou vládou něčeho, svých myšlenek nebo druhých lidí nebo příběhů, které se staly, změň to. Přestaň na to myslet, změň to, vyjdi. Mojžíš ve 40 letech Boha se neptá, zabije Egypťana, zasahuje do rvačky dvou Hebrejů, odhání pastýře od studny, bere tu sílu za sebe, bez Boha. Je nakonec zklamán svými bratřími, protože on se tam vlastně chtěl s těmi svými soukmenovci nebo svými bratry nějak to vyřešit, tu rvačku, a oni ho odhánějí pryč. Chceš udělat to samé, co včera tomu Egypťanovi? A teď Mojžíš zjišťuje, že vlastně ani ti jeho bratři ho nepřijímají a utíká pryč. Zase, co to ukazuje pro nás? Žiješ v nějaké sebelítosti, že tě někdo nepřijal, že tě nechce, že tě odmítá? Musíš to překonat, jít dál a ne do ústraní někam na pastviny a zůstat v nějaké anonymitě. Mojžíš v 80 letech, kdy ho pán Bůh povolává, tak co říká? Nejsem výmluvný, mezi náma po 40 letech s dobytkem se ani nedivím, bratři mi neuvěří, řeknou, Hospodin se ti neukázal. Nejsem teolog, až se mě budou ptát na tvé jméno, co jim odpovím. Nepůjdu, pošli si, koho chceš. Dále, bojí se, že ho poznají jako vraha a zločinec přece nemůže mluvit o Bohu. Zase se ptám, máš nějakou pošramocenou minulost?
Změň to, začni znovu. Bez výmluv, určitě máš nějaké předpoklady. A pokud se budeme zabývat minulostí, tak se nedostaneme dál. Musíme se podívat dopředu. Mojžíš potom na poušti. Podívejme se, jak to vypadalo. Mojžíš se mění. Sociální cítění chce se věnovat všem. Vzpouru Koracha a jeho tlupy netrestá. Tam se míchal do Egypťana a potom do dalších dvou a tady je potichu, čeká na boží zásah. Posměch sourozenců vůči jeho ženě nemstí. Je poctivý a důsledný, viz výčet materiálu pro stan setkávání. Ale zase vznětlivost ještě nevyprchala. Rozbíjí desky zákona, uhodí do skály a podobně. Přirozenost se ozývá, ale život pod božím vedením člověka mění. Takže zase odkaz pro nás, nejednejme jako dřív, nechme se Bohem vést. A nakonec Mojžíš na konci svého života. Lidské hledání smyslu života bez Boha je bez naděje a bez konce. Kdo ví, jak by Mojžíš dopadl. Ale on vlastně ten cíl, který mu Bůh dal, který mu svěřil ten úkol, tak ho dokonává. Ale přesto má ten konec jeho života takovou hořkou příchuť. Představte si, že ten lid, který on vedl, tak všechen zůstal na té poušti kromě dvou. A Mojžíš, přesto, že tak s tím lidem trpěl a že ty úkoly nebyly lehké, které měl, tak se do té země nedostává. I nám se může stát, že ten závěr života nemusí být snadný, nemusí být lehký, že má určitou hořkou příchuť, ale přesto Mojžíš umírá v péči od Boha, že ani jeho hrob nikdo nezná a že vlastně ten úkol naplnil. Pojďme k tomu druhému, té druhé části, realita víry a povzbuzení pro nás. Když čteme ten výčet skutku víry u Mojžíše a půjdeme do reality, tak jako říkám, Pán Bůh někdy má smysl pro humor. Podívejme se. Budu citovat vždycky. Raději chtěl snášet příkoří s božím lidem, než načas žít příjemně v hříchu. Jak to bylo na začátku? Prvotním důvodem nebyl odchod z faraonova dvora kvůli snášení příkoří. Byl to strach. Mojžíš se ulekl a řekl si, jistě se už o věci ví. Takže příkoří s božím lidem si Mojžíš ani tak nevyvolil, jako že tam po odmlouvání nakonec poslechl. Dále citát. Kristovo pohanění pokládal za větší bohatství než všechny poklady Egypta. No o Kristovu pohanění toho zatím moc nevěděl, ale tušil, jaké pohanění by ho čekalo, kdyby šel zpátky na ten faraonův dvůr. Měl být popraven. Farao o tom skutku uslyšel a chtěl dát Mojžíše zavraždit. Takže to je Kristovo pohánění, které pokládal za větší bohatství a proto vyváděl ten lid, anebo strach z toho, že dostane trest, který si zasloužil. Pak tam je definice, upíral svou mysl k budoucí odplatě. Takže zase nejdřív upíral svou mysl k odplatě za tu vraždu. Nedal se zastrašit královským hněvem. Citát, ale Mojžíš Bohu namítal, kdo jsem já, abych šel k faraonovi a vyvedl Izraelce z Egypta. Zase skutek víry, ale vidíme tam tu pochybnost. Zůstal pevný, jako by neviditelného viděl. No, citát, tu Hospodin vzplanul proti Mojžíšovi hněvem. A nakonec, jak se chovali Izraelští, tam je zase citát, Izraelští věřili a proto prošli rudým mořem jako po suché zemi. Kdo znáte ten příběh, tak víte, jak to bylo. Exodus 14:11. Osopili se na Mojžíše,
Což nebylo v Egyptě dost hrobu, že jsi nás odvedl, abychom zemřeli na poušti? Co z nám to udělal, že jsi nás vyvedl z Egypta? Vždyť pro nás bylo lépe sloužit Egyptu, než zemřít na poušti. Jaký si z toho udělat závěr? Jsem často přemýšlel o tom, že izraelští jsou vyjmenováni v hrdinné víry, že přešli vírou Rudé moře a přitom skutečnost byla taková, jak jsem teď citoval. Přišel jsem na to, že Pán Bůh používá jakékoliv zrnko naší víry a i všechny ty nedověry, které my v životě máme, tak Pán Bůh oceňuje a ty okolnosti udělá tak, aby se vlastně ten jeho záměr naplnil. Proto zase takové povzbuzení pro nás, netruchleme nad tím, co se nám nepodařilo, kde jsme zklamali, co nás tíží. Pán Bůh skutečně oceňuje každou kapičku naší víry a v jeho očích je to velká věc a přál bych vám, abyste tak jako tenhle hrdina víry Mojžíš a ten lid, abyste to takhle zakusili. No a ta poslední část té úvahy je, že to vykroč a něco udělej, že to je výzva pro nás. Když se podíváme na to, jak Pán Bůh jednal s Mojžíšem, tak tam vždycky byl nějaký imperativ, rozkazovací způsob. Například, vykročíš k mému lidu a řekneš jim o odchodu z Egypta. Vykročíš k faraonovi a oznamu, že lid odvedeš. Vykroč k faraonovi a budeš mu oznamovat jednotlivé rány. Pomažeš veřeje krví. Seberete se a odejdete z Egypta. Takže i pro nás jsou úkoly, ale je jenom na nás, jestli se k ním postavíme tak, že poslechneme. Ale zase ta rebelie tam byla a já toho Mojžíše chápu, já bych asi nejednal jinak na jeho místě. Ta rebelie byla, ale nakonec on poslechl a udělal. A tak je to taková výzva pro nás a musíme si to převést do naší doby. Už po nás nikdo nebude chtít, abychom se postavili do čela nějakého lidu a vyváděli ho, ale máme úkoly, které jsou aktuální. A ještě se zeptám takhle. Myslíte si, že Mojžíš neměl strach? Určitě měl. Ti Židé taky měli strach. Ukrajinský pedagog a spisovatel Makarenko řekl, odvážný není ten, kdo se nebojí, ale ten, kdo umí svůj strach překonat. A všichni máme strach, ale musíme umět s ním pracovat. Nepoddat se mu. A já teď řeknu několik takových výzev pro nás, kdy ten strach třeba máme, ale kdy plnit ty úkoly, které Pán Bůh před nás staví. Nepoddávej se pohodlí, i když ho společnost nabízí. Zvol si profesi, na kterou máš, ne tu, která je lehká, třeba studium bez nějakých předmětů. Místo podpory v nezaměstnanosti přijmi jakoukoliv práci a pracuj. Nežij na psí knížku, i když to dnešní společnosti nevadí. Neboj se přijímat rizika, pokud děláš dobrou věc, pokud to myslíš dobře. Přijmi riziko nedostatku, abys pomohl jiným. Zastaň se šikanovaných i za cenu vlastní újmy. Jako Mojžíš si veď přesné účetnictví. Nejsme vlastníci majetku, ale jeho správci. Žij podle křesťanské morálky. Henry Ford, podnikatel, řekl, není hanbou čestný neúspěch, ale strach z neúspěchu. A ještě citát Bati, Tomáše Bati, ten řekl, neříkej, že to nejde, řekni raději, že to zatím neumíš. Tak na závěr, myslím, že Mojžíš je pro nás velkou inspirací, že plnil úkoly, které mu Bůh dal a je to nejenom hrdina víry, je to velký příklad pro nás, jak bychom se měli chovat. Výzva na závěr, vykroč, udělej, neměj strach, anebo ho dokáž překonat.
jsi můj Bůh, ty mě nikdy neopustíš, vím, moje budoucnost je v rukou tvých, jsi stále se mnou. Ty jsi můj Bůh, vedeš dokonale kroky mé, tvoje ruka je vždy blízko mé, ty jsi můj Bůh. Při mě stojíš, nemusím se bát. Mé rány hojíš, mé slzy utíráš. Já v tobě mám cíl, ty dáváš mi směr. Bože, naplnil jsi mě láskou. Ty jsi můj Bůh, ty mě nikdy neopustíš, vím, moje budoucnost je v rukou tvých, jsi stále se mnou. Ty jsi můj Bůh, vedeš dokonale kroky mé, tvoje ruka je vždy blízko mé, ty jsi můj Bůh. Ty sílu mi dáváš, mé starosti znáš, dobře víš, jak se mám. Jsi Bůh, který slyší a odpovídá. Bože, naplnil jsi mě láskou. Láskou. Ty jsi můj Bůh, ty mě nikdy neopustíš, vím, moje budoucnost je v rukou tvých, jsi stále se mnou. Ty jsi můj Bůh, vedeš dokonale kroky mé, tvoje ruka je vždy blízko mé, ty jsi můj Bůh. Moje střední byla poměrně divoká. Takové moje základní heslo bylo užívat si, a tak jsem se snažil vyzkoušet všechno, co může teenager v té době vyzkoušet. Snažil jsem si užívat, jak to jenom šlo. Taky jsem byl, asi bych dneska řekl, závislý na hrách a taky na pornu. V té době pro mě byli nejdůležitější kamarádi a to, co si mysleli oni. Díky tomu jsem se choval doma velmi špatně, protože moji rodiče si většinou mysleli něco jiného. S partou kamarádů jsme začali jezdit na horských kolech, tak to bylo něco, co mě hodně bavilo, co mě hodně chytlo. Jezdili jsme v lesích a skákali jsme a dělali jsme všechno možné. A jednou jsem taky šel vyzkoušet vlastně jeden takový nový skok. A úplně se to nepodařilo. Místo, abych vlastně letěl přes takovou vyhloubenou díru, přes kterou jsem měl letět, tak jsem narazil do jejího kraje, praštil jsem se do krku řídítkama. Věděl jsem, že je asi něco špatně, plival jsem krev, ale zároveň jsem byl schopný normálně fungovat.
A tak jsem nasedl na kolo a jel jsem na kole domů, potom do nemocnice. A tam se doktor podíval do krku a zjistil, že ho mám vlastně na 3 kusy a řekl, že mě okamžitě musí operovat. A v tu chvíli mi došlo, že to je fakt průšvih. Tak jsem se začal modlit, protože to bylo tak asi jediné, co mi v tu chvíli zbývalo. Po té modlitbě jsem získal takový zvláštní klid. Nějakým způsobem jsem získal pocit, že to ještě není konec mého příběhu. Na sále jsem strávil několik hodin. Po tom, co jsem se probral z narkózy, tak za mnou přišli doktoři a řekli, že operace byla z větší části úspěšná, ale že bohužel nebyli schopni to udělat tak, abych mohl ještě někdy mluvit. Že moje hlasivky byly utržené a zdeformované. A tak jsem seděl na nemocniční posteli a přemýšlel jsem, jaké to bude žít bez možnosti znova mluvit. A v tu chvíli jsem šáhnul po telefonu a našel jsem tam SMSku. Ani nevím, kdo mi ji napsal, ale byla tam jedna věta z Bible, která říkala, neumřu, budu žít a budu mluvit o tom, co Bůh dělal v mém životě. A několik týdnů po operaci jsem začal mluvit. Zněl jsem sice jako postava ze Star Wars jménem Darth Vader, ale mluvil jsem. A když jsem potom začal mluvit, tak to pro mě ještě znamenalo něco víc, protože jsem to bral tak, že nejenom, že mě Bůh dal novou šanci, ale taky, že chce, abych o něm nějakým způsobem mluvil a abych nějakým způsobem ho následoval. A tak Bůh začal skutečně měnit můj život ve spoustě věcí. Začal mě měnit v tom, jak se chovám ve vztazích a zvlášť doma v rodině. Začal mě měnit taky v tom, jak nakládám se svým časem a v mém návyku nebo v závislosti na pornografii. Bůh mi dal novou radost do života a nějaké vědomí toho, že to, že tady jsem, má nějaký smysl a že můj život má nějakou hodnotu. Ježíš je pro mě někdo, s kým můžu mít blízký vztah. Je pro mě někdo, kdo mě zachránil a to nejenom jednou. Je pošetilý člověk, jak by ne. Kolem své pravdy se jen otáčí. A nevidí ani na krok před sebe. A přece myslí, že si vystačí. A proto bývá často v rozpacích. Vždyť neví o tom, co by vědět měl. Od lásky stále hlavu odvrací. Jakoby sám na sebe zanevřel. Přes svou píchu padáme, proto nám není pomoci. A zdání, že si stačíme, stalo se nám těžkou nemocí.
je plošetilý člověk, jak by ne. Nepoučí se svými chybami, už ani boží hlas ten jí nepohne. Pohrdá každou šancí záchrany. Člověk už vlastně dávno nevidí. Jen o hůl rozumu se opírá. Ptáků v povětří, těm ptáků závidí. A přitom křídla víry popírá. To přes svou píchu padáme, proto nám není pomoci. Na zdání, to zdání, že si stačíme, stalo se nám těžkou nemocí. A zdání, to zdání, že si stačíme, stalo se nám těžkou nemocí. Přátelé, jak už bylo řečeno, dnešní valašská bohoslužba je poslední. Děkujeme všem, kteří jste nám pomohli a stále pomáháte s úhradou nákladů. Čeká nás ještě uhrazení za zapůjčení prostor za posledních 5 měsíců, za energie a software, který jsme používali na nahrávání a stříhání zvuku a videí. Pokud byste chtěli potvrzení o daru, můžete se ozvat na mail, který teďka vidíte níže, a my vám potvrzení vystavíme. Ještě jednou děkujeme za vaši podporu. Teď už se dostáváme k těm výjimečným pozváním. Příští neděli večer na tomto YouTube kanále zveřejníme něco jako film o filmu. Nabídneme vám pohled do zákulisí valašských bohoslužeb a přiblížíme vám, jak jsme to celkově prožívali, a taky se dozvíte o 5 hodnotách, které pro nás při přípravě valašských bohoslužeb byly klíčové. Na YouTube kanále stále plánujeme zveřejňovat další videa, takže stále platí, že pokud nemáte odběr, můžete jej dát, aby vám nic neuniklo. To, co jsme zde zažívali virtuálně, chceme zažít také s vámi fyzicky, osobně. A proto bychom se s vámi rádi potkali na valašské konferenci. Pokud se nepovažujete za věřící nebo nás neznáte osobně, tak to nevadí. Rádi vás i tak uvidíme. Kdybyste byli z větší dálky, nabídneme vám možnost ubytování a můžete u nás na Valašku strávit pěkný víkend a zažít valašskou bohoslužbu. Valašská konference proběhne pravděpodobně v září nebo říjnu a budete na ní moci potkat moderátory, hudebníky a taky lidi z přípravného týmu valašských bohoslužeb. Všechny potřebné informace zveřejníme na našem Facebooku, takže i tam nám můžete dát like, odkazy když tak taky níže pod videem. Pokud jste nás sledovali pravidelně anebo i nepravidelně, moc rádi se s vámi potkáme také osobně v některém z našich sborů na Valašsku. To už je z dnešní bohoslužby a pravděpodobně i z téhle éry online valašských bohoslužeb všechno. Za celý přípravný tým vám děkujeme, že jsme i tímhle způsobem mohli zažívat setkání s Pánem Bohem i s vámi. Pokud byste nám chtěli něco vzkázat, budeme moc vděční, když nám to napíšete. Těšíme se, že se s vámi jednou potkáme. Ahoj.